to docela trapně, jak mě nikdo neodpovídal. Plave. Nejdem
mám boty minus, píčo. Ty král, no tak to jsem čudák. Co je, Pavlino? Uj. Tak kámo, nech čeje zbot normálně. Ty pičo, tak já tam mám nejvíc mokro. Je přestalo fungovat i vapo. Ty pičo, tak to jsme dobrý, jo. Tohle z toho. To jsem zvědavý, jak tohle z toho chcem udělat. To jen tak asi tam nedáme, ne? Proč? Tak je to lanko. Kámo, jede to jako dobře, ale slyšíš na tom jak na mouše. To. Já když si poprvé na to sednu, tak kámo... Něco leze hlavně do píči. Jo, pak jo. Nevím, je doma. A vyjíždí. Tak dobrý, tak vzdůr. Jo. Jo. To jo. Tak jo, tak dobrý, vzdůr. Tak já můžu zavolat. Jo, dobře. Je to mrtě po píči. Tak co, na čem jedeš? Tak se ještě půjde. Kam jedem? Zpátky? Zpátky už. Tak já vole, nemám moc benzínu. Ty píčo, jede to dobře jak sluně. Jede, no. Musím už nastavit kromě na dílnu. Co tam podívat? Máš ještě nabitý GoPro? Nevím. Co? Nevím. Tak nemám. Tak tady to bude bohy tak svině. To je mrtě nechutný, ty gripy. To je hrozný. Kámo, proč to je tak na píču?
já jsem nejvíc mokrý. Jseš mokrý? No. Já jsem nejvíc, ty smrťa. Yeah.